Hele, Bule, pozdrav ty dva lidi, co tě sledujou. Nazdárek, lidičky. Ti, co mě sledují, tak vás zdravím. Jste super. I'm just good at caring too much. Zdar s lidi, tady Cuba, vítejte u nového videa. A ještě než takhle začneme, tak bych chtěl hrozně moc poděkovat, že jsme přesáhli na jednom videu 1000 sledutí, což je úplně super číslo. A taky, co bych chtěl říct, je to, že jsme přesáhli 800 000 trofejí v našem klubu, což je úplně mega moc, jsme konečně plní, takže doufám, že se vám tady v klubu bude líbit. Když se mrknu tady do klubu, tak tady je leaderboard, lokál, klub, že jsme na 64. místě v lokálu, což je úplně mega hustý. Nikdy jsem netušil, že budu mít klub, tyjo, který se umístí do první stovky, to je úplně paráda. A jo, a taky co jsem vám chtěl ukázat, je to, že v shopu nám Supercell asi navrhuje dvě legendárky. Vůbec nevím, proč mě to takhle dělá, ale rozhodně si to kupovat nebudeme, nejsme blázni přece. Kup je. Jak, jako, co? Kup je. Já nic kupovat nebudu. Jo, kup je. Nebudu nic kupovat, ani náhodou. Tak si pojď zahrát. Tak jo, no, že seš to ty, ale doufám, že tady nebudeš dělat bordel jak v minulém videu, protože to bylo vážně hrozný. Otevřel mi zbytek trophy roadu, že jo, Bule? Jo. No, to se mi vůbec nelíbilo, páč. Jsem byl pěkně naštvaný a musel jsem ho poslat chvilku do chládku, aby se uklidnil. Jo, tam to bylo pěkně hnusný. No, tak nedělej bordel, nebo tě tam pošlu znovu. Ne, prosím, to nedělej. No, tak se chovej jak normální brawler a buď hodnej. Budu se snažit. Tak, ježiši mane. Ještě že ten Daryl byl docela blbej, nezabil tě. Tady tě asi zabije ten El Primo. Ježiši, když jsi tam vystřelil. Já si myslím, že jsem tam taky vystřelil už. Myslím, že jsi tam vystřelil. Já bych to normálně dal zpomaleně pro tebe. Jo, vy to můžete už vidět. Ale myslím si, že jsem tam už vystřelil. Spíš asi ne, když jsi umřel. Sakra. No, tak doufám, že se ti teďka podaří líp. Možná si to tam měl vymyslet trošku líp s tím El Primem. Měl si k němu jít blíž a teprve vystřelit ty dvě nebo tři rány. Jo, to se možná podělal. Hele! Jo, pomsta! Bule, to nebyla pomsta, jenom protože on nehrál. Jo, to teda byla, zabil jsem ho. No, sice jsem ho zabil, ale taková pomsta prostě neplatí, to není fér. To mi je jedno. No tak, hlavně že tobě to je jedno. Je, tady je tvoje holka. Ne, už to není moje holka. Jak to že ne? Po minulým videu, co mě udělala, tak ji nemám rád. No, já se tě ani nedivím, protože ta ti dala pěkně. Jo, já vím. Tak, asi bys měl od ní radši utíkat, že? Protože po tom minulým videu, co ti udělala, to fakt vážně bolelo. Jo, to teda. Hele, že bys ji zabil? Zkusil? Zkusil to? Ne, radši ne. Hele, ona ti jde naproti. Ne, ona tě vidí, ona tě vidí. Tady ti jde Karl. Měl bys utíkat? Jo, pomoc. Ne, dobrý, máš tu ultimátku přece jenom. Takže bys to mohl sejmout, co ty na to? Jo. Ježiši maneta, to si přeletěl, kámo. To si totálně přeletěl. Jo, já vím. Bohužel se mi to nepodařilo, jak jsem chtěl. Oh shit, ta tady máš Dynamika a ještě máš tady Karla. To jsi trošku v pasti, kámo. Ne, počkej, já to nějak vymyslím. On tady na tebe nějak vyzrál, chlapec. Jdu po něm. Oh, on ti uteče. Ježiši, ta šeli tě zabije. Jo, zabila tě, ale náhodou docela dobrý, čtvrtý místo. I 4 trofé, docela se spochlapil. Děkuju. Jo. Jo, já se teďka snažím po tom minulém videu. Snažíš, to je pěkný. Tak, pozor tady na Broka. Ježiši, ten tě trefil. Radši bych utíkal. Jo, budu. Přesně tak. Páč, ten Brok, jak bys rozbil tu bednu, tak by tě asi zabil. Hlavně když má 10 a ty ne.
Jo, já nemám! Proč mi nechceš otevřít ty bedny? Proč ti nechci otevřít ty bedny? Jo, aby si měl ten Star Token, jako jo? Jo, prosím. Ne, ani náhodou. Tohle to ti otevírat nebudu, protože to budeme přece otevírat, až hitneme 500 subs. To si nepamatuješ? Ne, neříkal jsi mi to. Já jsem ti to neříkal. A ty nesleduješ moje videa? Ne, nesleduju, proč bych se na to měl koukat? No, jak nesleduješ moje videa, děláš si srandu? Nedělám si srandu. Nesleduju takový sračky. Ty vole, já se picnu. O, tady máš Mortise. O, dobře, jsi ho trošku aspoň napálil. Hele, tady bys ho mohl sejmout. Ne, on ti uteče. Jo, je to rychlej upír. No, já nevím, jestli to je upír přímo, ale možná... Je to... Ježišimane, tady ti jde krou. Pozor na něj. Jo. Schovám se za kaktus. No, já nevím, jestli ti to vyjde se schovat za kaktus, ale zkusit to můžeš, rozhodně. Hele, Bule, pozdrav ty dva lidi, co tě sledujou. Nazdárek, lidičky. Ti, co mě sledují, tak vás zdravím. Jste super. Hele, ty jsi ho pozdravil, ty jsi pozdravil a on už utekl. Určitě kvůli tobě. Jak kvůli mě? Ty jsi pozdravil asi nějak špatně? Hele, ten kaktus je vážně dobrý. Výhoda! Situace, jdu na to! Ne, on mě vidí. Co teďka uděláš teďka, Bule? Co uděláš, Bule? Počkám si. Jdu na něj! Jo, mamo! Ty kráso, ty jsi vyhrál, já se posedu, ty jsi vážně vyhrál. Ještě, že jsi tam čekal, ty jo, myslím si, že by si tě vychutnali. Ale docela dobře ty, docela dobře ty. Tak, další kolečko. Jsi poskydl, ty jo, Bule, ty jo. Předchozích videích ti to moc nešlo, ale teďka... To čumím, to čumím. Jo, protože mapa docela hraje se mnou. No, je fakt, že ta mapa je docela slušná pro tebe. Pokud teda ty bomby nezničí tam ten střed, tu kostku, což ale většinou se stává, že to zničí. Jo, to je potom pěkně napřed. Já se tady s nikým potom nemůžu honit. Honit, ty jsi fakt vůl. Jo, zase jsem to řekl, honit. O, hele, tam máš na středu pěkný, docela máš tam pana Bula, že? Tam bych nechodil. Přece jenom ten Bul má víc poweru, takže by tě lehce mohl zabít. Oh shit, tady tě objevil pan Crow. Jo, to jsem podělal. Ježiši, ještě ti to teďka rozbije? Ale dobrý, že se můžeš tady schovávat ten... Za ty... Jak bych to řekl, stěny? Jo, stěny, jasný. Hele, tady máš pana Bula. Škoda, že ho to nezastavilo. To by bylo super, kdyby ho to zastavilo, takže ty by ses tam potom mohl při... Ježiši mane, to je vůl. To je vůl. Ten Frank, on se netrefil. Oh shit, tady to asi vyhraje ten tvůj táta. Jo, asi jo. Je to můj táta dřevorubec. Tvůj táta dřevorubec? Jdeme po něm, tati. Tati, já tě zabiju. Cože, ty jdeš po svým tátovi? Jo, zabil jsem ho. Sice jsi zabil svýho tátu, ale ten Crow tě dostal. Jo, ale byl to jenom ofus. Dva powery takhle na začátek, celkem slušný, celkem slušný. To je, jo, tady je další Bul. Jo, a má tři. Má tři, dobře, umíš počítat celkem. Umím počítat. Jo, hele, tady máš dalšího Bula. Jdu po něm. Mám jí pavru, takže bych ho mohl sejmout. Oh shit. Ale ten s těma třema... chce toho Bula s jedničkou. Co děláš, Bule? Ty boju se s Bulama, jsme kamoši. No. Ty krásu, čtyři Bulové tady. To mě poser. Jo, jsme tady. Super kamoši. Ty kráso, tak tolik Bulů jsem tady ještě snad neviděl. Ty kráso, takže ty jsi tady udělal takový gangbang, dá se říct. Gangbang. Myslel jsem jako gang, jakože gang Bulů. Jo, jasně, to jsi se rozhodně nemyslel. No, myslel. Tak, jak to teďka vymyslíš s těma Bulama? Nevím, ale jsou to mý brachové, takže je zabíjet nebudu.
Jo, jdu po nich. Jo, mám je. Ty kráso, ty jsi je využil, ty z toho využil docela celkem slušně, teďka jsou tady 4 bulové. Oh shit, tam je jeden ze 6, jeden z 5. Hoho! Jo, pěkně se to tady točí, ty jo, 3 bulové, to je docela slušný. Jo, už jde po tobě, jo. Oh shit. Nechci nic říkat, ale ten tvůj gangbang nevyšel, páč. Ti dva se spiknuli proti tobě? Jo, sakra. Ale bylo to docela pěkný, nemyslíš? Jo, já si myslím, že to bylo hodně slušný. Tak jo, pane Bule, dáme ještě poslední hru, že jsi to ty? Dobře, děkuju moc. Hlavně mě neposílej do chládku. No... Asi tě nepošlu do chládku, teďka ti to celkem jde, celkem se ti daří. Tak. Tady máš pana Franka, co s ním uděláš? Já nevím, bojím se ho. To by ses neměl bát, tyjo, přece. Neměl, ale on se bojí mě. Jo, bojí se tě, dobře ty. Tyjo, krásně jsi vzal ty dva pavry od toho Franka. Oh shit, tady je Leon. No, je tady pěkný Leonek, kterýho ani nemám, což je škoda. Jo, nemáš. Musíš si otevřít pedny. Já nic otevírat nebudu, dokud tady nebude 500 subs. Už jsem ti to přece říkal, Bule. Jo, já zapomněl. Pane bože, ty máš mozek jak opice. Nic si nepamatuješ. Ticho buď. Tak. Jou. Tak to bylo celkem trapný, tak ti to rozbili. Hele, oni jdou po tobě. Všichni jdou po tobě mě přijdat, jo. Jo, to je pěkně nefér. Oh shit, tady máš Franka s nabitou ultimátkou. To bych se bal. Jo, bojím se. Naštěstí je tady Daryl s jedním powerem, což by nemělo tak bolet. Ale ten Frank, jak tě zastaví, jako tak je to špatný. Tak je to hodně špatný. A tohle je ještě horší, kámo. Jo, to je, pomoc. Co uděláš teďka? Utíkám, pomoc. Dobrý, tady si jí aspoň utekl trošku. Oh, dobrý, na středu tady nikdo není, takže tady můžeš vyčkávat, což je úplně super. Ale ta Shelly, ta tě dá, tam ani nechoď. Jo, budu dělat, že tady nejsem. No, dobrý, máš tady Nitu. A určitě na tebe pošle teďka medvěda. Ne, na mě ne. Hele. Zase ten můj milovaný kaktus. Asi se za něj zase schovám. No, schovat se za ní můžeš. Ale myslím si, že nevyhraješ. Ale vyhraju, dívej na to. Tak, dobře. Je tady pan Krouk, který teda nás pěkně štve. Oh shit. Tady by bylo výhodný zabít tu... Ježiši, dobře. Jak to uděláš teďka? Pěkně se vykličku, dívej. Bom, máme jí. Jo. Ty vole, ty jsi borec, ty jsi vážně vyhrál, já se poseru. Tak, paráda. Tohle to byl poslední win, kolik jsi dal pohárku? 37 trofejí si dal. To je hodně krásný číslo, dobře ty Bule? Jo, děkuju moc. Tak jo, hele víš co? Za to, že jsi byl dneska tak super hodnej, tak si můžeš udělat svý outro sám. Vážně můžu? To teda můžeš, řekni si co chceš. Tak jo lidi. Všem děkuju, co mě sledují. Co? Jak všem děkuju, co mě sledují? Ty jsi dobrá čeština. Všem děkuju, co mě sledují a dejte mi like, prosím. No, asi celkem slušný. A taky, co bych chtěl říct, je, že se mějte krásně a u dalšího videa skládejte mamce básně. Čau. Tschüss.